things that I want to see, the rest you don't need to see it. Yan ang para para sa pang kasa tatanis bitay ko siya ng sita niya. If you have physical pain, you can point where is it. Většinou, když máme nějakou tělesnou bolest, tak můžeme ukázat, kde nás to bolí. If you have a stomach pain, you can say, oh, it hurts here, or you can say, it hurts here, but right here. Když vás bolí žaludek, tak můžete říct, no to bolí tady nebo tady, ale můžete konkrétně ukázat, kde. Right? Je to tak? Right. Now, when you have emotional pain, když ale máte bolest emocionální, you're depressed. Máme depresi. You have anxiety. Máte strach. You don't feel good. Necítíte se dobře. Oh, you feel that you're nothing. Nebo cítíte, já jsem nikdo. You feel that being alive is not worth it. Možná si říkáte, ani nestojí za to být živý. You don't feel God. Necítíte Boha. Where can you point? Where that comes from? Kde můžete ukázat, kde to bolí, odkud to přichází? Where? Odkud? The brain, where? Show me the brain. Mozku, kde? Ukaž mi, kde to. This is very important. A to je velmi důležité. Because we cannot point. Protože my nemůžeme ukázat. We think that nothing that we can do. My si myslíme, že tím pádem nemůžeme pro toho člověka nic udělat. That means, if I'm depressed. To znamená, že jsem v depresi. I'm depressed until the depression leaves. Taky mám tak dlouho, než ona odejde. You see? Vidíte? That's our tragedy. A to je naše tragédie. Because we don't know how to deal with emotions. Protože nevíme, jak s těmi emocemi jednat. Now, yes, it is in the brain. Ano, je to v mozku. After the 1970s, po roce 1970, it's been a revolution understanding the brain. A došlo k revoluci v porozumění mozku. As I speak right now, teď jak hovořím, there are more discoveries in the brain. Tak neustále pokračují nové objevy ohledně funkce. It's amazing what they can tell about the brain. Je to úžasné, co vám všechno věci mohou odhalit o mozku. They put some instruments here without opening. Dají vám prostě na hlavu nějaké sondy a čidla, aniž by tu hlavu otevřeli. And they can tell how you're feeling. A můžou vám přesně říct, co cítíte. They can tell if you're religious or not. Můžou vám říct, jestli jste duchovní nebo nejste. They can tell if you're republican or democrat. Jestli jste republikán nebo demokrat. Všechno. Unbelievable. To je neuvěřitelné. How your brain reacts. Jak váš mozek funguje. But not always was like that. Ale nebylo to tak vždycky. At the beginning. Na začátku. Like the Egyptians. Ti Egypťané. The Egyptians. They preserve the mummies. Ty si většinou dělali ty mumie z těch si chválili. It was like a sacred thing. Pro ně to bylo svatost. And from the body, a z toho těla, they preserve the heart. Oni vždycky vypreparovali to srdce. The brain, mozek, they threw it out. Ten vyhodili. To bylo pro něj. They looked and was like nothing, and they threw. No, prostě nějaká hmota to vyhodili. They didn't understand because by a simple eye you cannot see it. A oni tomu nerozuměli, protože obyčejným okem jste nemohli vidět tu funkci toho mozku. Later on, Aristotle. Později Aristotel. He thought, I think the brain is where the blood goes through it and cools off, like the radiator in the car. A tak si vymyslel takovou teorii, že asi přes ten mozek prochází ta krev a tam odchází pryč jako v nějakém radiátoru někde v autě. Didn't have a clue about the brain. Neměli ani nějaký poznatek o mozku. Later, Descartes. Později Descartes. He said, I think the brain is where the mind and the soul. The mind and the body gets together. Říkal, já si myslím, že mozek to je to místo, kde se stýká tělo a mysl. It's a little bit more respect, but still they didn't understand anything. Ano, už je to trošku blíž, ale stejně pořád ještě nic nerozuměl. Today, a dnes, they know that the brain is the most sophisticated, the most complicated system in the planet Earth.
Dnes se ví, že mozek je nejsofistikovanější, nejkomplikovanější vynález na zemské planetě. There are nothing more complicated and sophisticated than the brain. Nenajdete tady nic komplikovanějšího, složitější struktury než jako je náš mozek. If we think it's something complicated that the man made it. Jestli si myslíte, že nějaké zařízení, mašina nebo něco je složitější než je mozek? NASA. Tak NASA třeba. The computers, you know, like rooms full of computers, a very complicated thing. Oni mají doslova pokoje plné počítačů. That is not even 1% of what the brain is. To není ani 1% z těch propojení sítí, které jsou v našem mozku. Amen. And all of us, we have this that God has given us. A každý z nás má ten nádherný mozek. But what happens there? A co se tam děje? Why the study of this became my passion? Proč studium mozku se stala doslova mou vášní? Here are the neurons. Toto jsou neurony. Neurons is the cell of the brain. To jsou mozkové buňky. The first neuron comes when the baby is in the tummy for 4 weeks. První neurony se začnou tvořit, když je miminko v bříšku maminky 4 týdny. Sometimes the mother doesn't know that she's pregnant yet, but the first neuron comes. First neuron. Maminka třeba ještě ani neví, že je těhotná. A už tam vznikne nový neuron. After the first neuron. A potom prvním neuronu. 250,000 multiplied per minute. 250 tisíc nových neuronů vzniká každou minutu. Until they become billions of neurons. Dokud tam nejsou miliardy těch neuronů. We have more than 100 billions of neurons. Máme víc než 100 miliard neuronů. We don't have idea of the number. My nemáme ani představu, co to číslo reprezentuje. If we count from birth without stopping until we're 70 years old, we don't count 100 billion. Kdyby jsme od narození počítali až do 70 let po jednom pěkně, rychle, tak stejně bychom se nedostali ani k těm 100 miliardám. Now, what is so important about this? Co je tady tak důležité v tom mozku? Each neuron, každý neuron, connects with other neurons. Se propojuje s jiným neuronem. They have like a conversation. Mají spolu takový rozhovor. One neuron, jeden neuron, can be connected to 1 to 200. Může být propojen od jednoho k 200 dalším neuronům. There's a group of neurons. Je skupina neuronů. That each neuron can be connected to 200,000 neurons. Kde každý z nich může být spojen s 200 tisíci dalších neuronů. Tell me how many connections are there then. Takže kolik tam je vlastně propojení, když to sečteme? Trillions. Jsou to triliony. There's more connections in our brain going on than start in heaven. V našem samotném mozku je daleko více propojení než hvězd v nebi. When it was the last time that you thought about your brain? Kdy jste naposledy přemýšleli o svém mozku? Yes, Cordelia. I almost every day. You know some about the brain. No, this lady said. Oh, you said? Yes. Because you know some about the brain. But most of us, we don't think about our brain, what we have here. Většinou ti, kteří přemýšlejí o funkci mozku, tak ano, se tím zaobírají, ale většina lidí ani si neuvědomuje, co to v té hlavě má. Now, look what it means. Co to teda znamená? How this is connected? Jak to je propojeno? It will determine everything that we are. Ty spoje totiž rozhodnou o tom, kým jsme. The way that we think, the way that we react, the way that we love, the way that we understand God, the way that we see life, everything comes from how that is connected. Propojení těch synapsí, to rozhoduje o tom, kým jsme, jaký jsme k lidem, jakou máme povahu, jak věříme v Boha, ty rozhodnou úplně o všem. Studying the brain, I understood
three attributes of God. Three. Když jsem studovala o mozku, tak jsem poznala tři vlastnosti Pána Boha. One. Jeden. His love. Bůh je láska. He created us, but in His image. On nás stvořil ke svému obrazu. That immense system is just unbelievable. Ten hluboký systém, to je neuvěřitelné. I imagine God creating us with such a love. Představuji si, jak Pán Bůh s takovou hlubokou láskou nás stvořil. Because He knew that this brain is gonna confront all the problems in this world. Protože on věděl, že tento mozek, ten se bude stýkat se všemi problémy tohoto světa. I imagine Him with great love and great sadness. Já si dovedu představit Boha, jak tou svou velkou láskou nás chtěl připravit, ale zároveň cítil velký smutek. Because in that dream is His justice. Protože v tom mozku je zakódovaná Jeho spravedlnost. Everything that we do is written there. Všechno, co děláte, je tam zapsáno. We don't get away with anything. My nejsme schopni se zbavit čehokoliv. What you do in the most remote place that nobody's watching you, your brain knows. To, co děláte i v tom nejvzdálenějším místě, kde nikdo jiný vás nepozoruje, váš mozek to pozoruje a ví. You know that everything that you have seen, you have heard, everything that my husband said, that comes to your senses, it is written here, even if you don't remember. To, co říkáte, všechno to, co děláte, všechno, co tady Louis ráno namaloval, to všechno je zaznamenáno ve vašem mozku, i když vy si to třeba nezapamatujete. That's God's justice. To je Boží spravedlnost. It's not that He is cursing us. To není nějaká od Pána Boha prokletí. And what we need to understand, to, čemu potřebujeme porozumět, is that the whole universe is seeing what is happening with the amazing creation that God created. Že celý svět sleduje to, co se děje s tím úžasným stvořením, které Pán Bůh vytvořil. What is happening with that amazing brain getting destroyed? Co se děje s tím úžasným výtvorem v mozku, jak je devastován a ničen? But God is not just love and justice. Ale Pán Bůh, on není jenom láska a spravedlnost. It's like He created with love, now we got in trouble, that there is the justice of God. Víme, že Pán Bůh ho stvořil s láskou, vybavil nás pro vše, co budeme potřebovat, ale teď je tam ta spravedlnost. I can see in the brain, já v tom mozku vidím His grace. Jeho milost. Because that brain is restorable. Protože ten mozek se dá znovu stvořit, obnovit. It's just amazing. To je úžasné. Spojím. Huh? The synopsis. No, but I'll explain now what I mean by restorable. Já vysvětlím, co tím myslím, že je možné ho restaurovat, obnovit. I can see two characteristics that is changing my life and is changing the way that I see people and I help people. Já vám představím dvě takové vlastnosti, které změnily můj život a mění i ostatní lidi. The first one is that we need to remember it's immensely capable. Musíme si zaprvé zapamatovat, že ten mozek je hluboce, rozsáhle schopný. We cannot dare to say I cannot. My vůbec si nesmíme ani dovolit říct, to nejde. We cannot dare to say I cannot do it. Nemůžu si říct, já to nezvládnu. God has given us an amazing brain. Protože Pán Bůh nám dal úžasný mozek. This man I admire a lot, you know, Ben Carson. Já tohoto doktora mám moc ráda, Ben Carson. Ben Carson, in one of his books, The Big Picture, he says, it's unacceptable to say I cannot. A v jedné své knize Ben Carson říká, je to nepřijatelné říct si já nemohu. With the brain that God has given us. S tím úžasným mozkem, který nám Pán Bůh. And this man is a neurosurgeon. A to je přitom neurochirurg. He opens brains. On otvírá. He have seen brains. On viděl. He knows how it works. On ví, jak fungují.
And he's saying, don't you dare to say, I cannot. A on říká, ani neskuste říct to, že to nejde. When we say, I cannot, když my říkáme, já nemůžu. It's like we're sitting down in a Formula One, those really fast cars. Kdyby jsme seděli ve Formule 1, v těch velice rychlých závodníčkách. And we say, I'm sorry, I cannot go fast. And we think that we are in a tricycle. A to je, jako by jsme říkali, já nelítuju, že nemůžu jet rychleji. A myslíme si, že jsme na trojkolce. That ridiculous it is. Takhle smyšlete. Don't ever forget. God has given us an amazing organ here in the brain that is capable to amazing things. Nikdy nezapomeňme na to, že Bůh nám dal neuvěřitelný orgán, který dokáže úžasné věci. Please don't misunderstand me. I'm not new age. Nechci, abyste mě špatně pochopili. Já tady nezastávám myšlenky new age. Because that amazing brain is wounded. Protože ten úžasný mozek je poškozen. That's what new age forgets. To totiž lidé z New Age zapomněli. And they think that, oh, we have this brain and we're a god. No, we're not. We're very wounded brain. We have a very wounded brain. Oni si myslí, no máme takový mozek a právě proto já jsem Bůh. A oni zapomínají na to, že ten mozek je poškozen. We have 6,000 years of sin written here. Máme tam zapsáno 6,000 let hříchu. You see why we cannot be gods and not trust ourselves. Takže teď už vidíte, proč musíme být Boží a proč nemůžeme důvěřovat sami sobě. We're very wounded. Jsme velice poškozeni. The brain is working in a very sick way. A skutečně ten mozek je velmi nemocný. That's why we are who we are. Proto jsme tím, kým jsme. So far from what God created. Tak daleko od toho ideálu, který Pán Bůh zamýšlel. That's why we do the things that we do. Proto děláme takové nesmysly, jako so děláme. So far of what God intended in us. Tak daleko od toho, co zamýšlel Pán Bůh pro nás. But you know what's the beauty? A víte, v čem je ta krása? That in spite of how wounded we are. Přesto, jak jsme poškozeni. That brain can get restored. Ten mozek se může obnovit. That is the beautiful thing that I know about the brain today. A to je ta nádherná věc, kterou já o mozku dneska. That means. To znamená. Doesn't matter what happened in your life. Nezáleží na tom, co se stalo. Doesn't matter how sinful your life was. Nezáleží na tom, jak jsi žil. Doesn't matter what you have done. Nezáleží na tom, co jsi udělal. Doesn't matter what they have done to you. Nezáleží na tom, co that hurt your brain, tobě, it made you a person that you don't want to be. Co ublížilo tvému mozku, co z tebe udělalo člověka, kterým nechceš být. You can get restored. Můžeš mít znovu obnovený mozek. Can you see how beautiful that is? Vidíte, jak je to nádherné? When I see a person in front of me looking for help, když vidím přede mnou člověka, který hledá pomoc, what I see, co vidím, is a beautiful brain that can get restored. To je úžasný, krásný mozek, který může být znovu obnoven. It doesn't matter what is in front of me. I know behind that person is a beautiful brain. To nezáleží na tom, kdo ten člověk je. Já jenom vím, že za ním je krásný obraz Boží. A beautiful brain that is made, that God made it for us to become beautiful human beings. Nádherný orgán, který Pán Bůh zamýšlel, aby z nás udělal krásné bytosti. God made us. Pán Bůh nás učinil just a little bit like angels. A něco malou nižší než anděle. And Ellen G. White said, Ellen White říká, that we can get restored and become almost like angels here on earth. Že se můžeme tak obnovit, že budeme skoro jako anděle tady na této zemi. Can you imagine that? Dovedete si to představit. Our work here on earth is to restore our brain. Naším posláním tady na této zemi je obnova našeho mozku. Is the only thing that we're going to take to heaven is our character. Protože jediná věc, kterou si vezmeme do nebe, to je náš charakter. Where our character is developed. A kde se tvoří náš charakter? In the brain. Mozku. That means we need to learn about this. To znamená, že se o tom potřebujeme dovědět. The amazing thing. A ta úžasná věc. That all these things about the brain. Všechny ty věci o mozku. I studied in science. Jsem se dověděla z vědy. And this became my fascination. A
A to se stalo fascinujícím tématem pro mě. How science, jak věda, and the message of God, a Boží poselství, it gets together. Jsou propojeny. Because I learned about the restoration of the brain in a part of neurology that calls neuroplasticity. Já jsem se právě o té regeneraci mozku dověděla z vědního oboru, který se jmenuje neuroplasticita. Neuroplasticity I studied very deep. Tento obor jsem hluboce studovala. It is how restorable the brain is. That means I study through scientists that are atheists. A je to o tom, jak vědec, jak mozek se dá regenerovat. Studovala jsem u těch nejlepších vědců. Through them, I understood the grace of God. A skrze ně, i když byli ateisté, já jsem pochopila Boží. Can you see that? Crazy that is. To je až bláznivé, že? Neuroplasticity, plasticity, it comes from the word plastilina. I know. No, plasticita pochází ze slova plastelina. That it can mold and it can shape. Že můžete ji formovat, tvarovat. And neuroplasticity it teaches us how moldable and changeable the brain is. A neuroplasticita nás učí, jak formovatelný, jak změnitelný ten mozek je. Studying all about neuroplasticity. A když takhle studujeme o té neuroplasticitě, I came with four laws of neuroplasticity. Existují čtyři zákony. It's like four things that can help and provide like a soil for the brain to change. Jsou to takové čtyři podmínky, čtyři půdy, které mohou pomoci tomu mozku, aby se proměnil. That it will help the brain to change. A oni vytváří podmínky pro tu změnu mozku. The first one, the laws of neuroplasticity, is stimulation. První zákon je stimulace. Stimulation, the brain needs it. Mozek to potřebuje. Everything comes there through stimulation. Všechno k nám přichází právě přes ty stimuly. If a stimulation comes from the senses. Ty podněty přicházejí přes naše smyslové orgány. If you tried not to stimulate the brain, they made a study putting a person under a bathtub. Pokud byste se snažili ty smyslové orgány nějak nestimulovat, oni si to třeba dělali ve studii, kde dali člověka do lázně. With no stimulation of light, color, sound, nothing of stimulation. Kde neměl vůbec žádnou stimulaci, ani světlo, ani zvuk, nic. The person got out and it became crazy. Tak ten člověk, když se tam odešel, tak se zbláznil. If you don't have a stimulation, the brain dies. Prostě když ten mozek nějakým způsobem nepodněcuje se k činnosti, tak on odumírá. Always is stimulated by everything surrounding. On je pořád stimulován novými podněty z okolí. Now, society, a věda, knows about this. O tomhle ví. They try to get into your pocket. Takže se snaží dostat do vašich kapes. That means it's gonna send all kinds of messages for you. To znamená, že vám bude. That's why all the signs and all the TVs and everything is like, come on, stand here. This is very good for you. Musíš investovat do tohle, to potřebuješ. It's throwing things to your brain. A tak to nahrazuje do vašeho mozku nové a nové podměty. And life is full of bad stimulation for the brain, society. A dnešní společnost je plná špatné stimulace pro nás. Because one thing we need to understand. Musíme porozumět jedné věci. The brain has a part here that is the limbic system. V mozku máme limbický systém. That is your animal part. A to je spíše ta živočišná stránka. That you think. Povahy. To je lidská přirozenost. It is unconscious, it's irrational and instinctive. Je nevědomá, neracionální a instantní. It's exactly like an animal. Prostě jako zvíře. And that part of the brain loves stimulation. A právě ta část mozku miluje stimulaci. Without thinking.
bez nějakého přemýšlení. If you dare to be an automatic, you are gonna get hooked in many ways. Pokud máte ve zvyku dělat věci automaticky, tak you're gonna follow automatic things. That's why out there they're being destroyed by the stimulation. Kdy vás automaticky ta stimulace zničí. Can you see it? Rozumíte tomu? And in all this life, it started with little kids with the video games. Začíná to už u malých dětí, kteří si hrajou videohry. Everything that this life is giving us. Full of simulation. Všechno, co nám nabízí tento moderní svět, plné podnětu. Is destroying our lives. Které nás ničí. Now, I want to remind you. Chci vám připomenout. What I'm talking right now. Že to, o čem teďka mluvíme. I'm not talking from the point of view of a religious person. Tak o tom nehovořím z náboženského pohledu. I'm talking what sciences are talking. Hovořím o tom ze strany vědců. Okay. I'm not saying anything about religious. I'm talking science right now. Takže o náboženství tady nebudu nemluvit teď. And science now knows how bad this stimulation is. A dokonce vědci dneska dobře vědí, jak špatný vliv je právě tato stimulace. Just coming here in the airport, I bought a scientific magazine of the brain. Když jsme přijížděli, tak jsem si koupila na letišti vědecký časopis o mozku. And they made a research of a person that lives in the country and a person that lives in the city. A dělal se výzkum člověka, který žije na venkově a člověka, který žije ve městě. It's a total different brain. To jsou úplně jiné mozky. And there's more depression, more schizophrenia, more anxiety, more low self-esteem than the people that live in the city. Lidé ve městě mají více depresí, schizofrenii, strachu, nižší sebehodnotu. I have all the studies there. Mám tam všechny ty studie. Amazing. Je to úžasné. Now, what kind of stimulation is good for the brain to work? Co za stimuly má mozek rád, které on bere jako výbornou práci? Here it is. Tady to mám. The sun. Sluníčko. The sun that enters through the eye it stimulates the brain and we segregate chemicals in the brain that is gonna make you feel good. Když chodíte na sluníčko, tak to světlo vchází přes oči do mozku a vyvolává pocity, které jsou pro vás příjemné. Exercise in the fresh air, nature, good music, handwriting. Pohyb na čerstvém vzduchu. Handwriting is excellent for structuring the brain and healing the brain. Handwriting. Dokonce i psaní rukou je velice užitečné právě pro stimulaci mozku. Today everything is it's computer. Dneska máme všechno na počítači. We forgot about handwriting. A úplně jsme zapomněli psát rukou, že? The minute that I find out that this is good. Ve chvíli, když já jsem zjistila, že psaní rukou je dobré. I started to write my Bible. Jsem se začala opisovat svou Bibli. All the verses that I underlined through many years that I've been reading the Bible. Všechny ty verše, které jsem si podtrhala za ty roky, co čtu Bibli. Every morning I'm writing those. Každé ráno si je vypisuju. It's something astonishing good. To je něco úplně, co má úžasný vliv na nás. Not only is the blessing of the handwriting that scientists are saying. Nejenom, že vědci to potvrzují, že to psaní rukou je užitečné. But is summarizing everything of what I understood is good in the Bible. A ono to i tak nějak sumarizuje všechno to dobré, co jsem z Bible pochopila. It for me is honey. Pro mě to je jako med. It's just beautiful. Je to nádherné. Sleeping and it's good smelling. Now I'm gonna. Spánek, krásná vůně. I came to the conclusion. Přišla jsem takovému závěru. That the brain that has given us. Že mozek, který nám byl dán. Loves everything that is good. Ten miluje všechno to, co je správné. Loves what it looks good, how it sounds good, how it smells good, how it, everything that is good, the brain
co vypadá dobře, co zní dobře, chutná dobře, ten mozek si to v tom užívá. They find out even things that are in order, things that are clean and in order. A dokonce zjistili, že i když jsou věci krásně uspořádané, v pořádku, the brain loves it. Mozek to miluje. Yeah. When I'm helping kids with problem of discipline, když já pomáhám dětem, aby měli tu disciplínu, the first thing that I do, první věc, kterou dělám, is tell the parents that the house has to be perfectly clean. Je, že říkám těm rodičům, že jejich domov musí být perfektně čistý. And I'm gonna tell you something. A chci vám říct, I read something that for me was shocking from Ellen White. Že jsem četla něco, co bylo pro mě šokující od Ellen Whiteové. She says that if there is a room in your house, there is a mess, there is something in your soul that is a mess. Že pokud máte ve svém bytě nějaký pokoj, který je neuklizený, tak to znamená, že i ve vaší duši je nějaký nepořádek. I have a complete talk, serious talk. Já mám jednu velice, nebo mám prostě sérii přednášek about the verse of the Bible that it says, o verši z Biblii, který říká, everything that comes into your hand, do it with all your might. Všechno, co přichází k tvým rukám, dělej celou svou myslí. You don't have idea what that means for your brain. Vy ani nemáme představu o tom, co to znamená pro náš mozek. Trust me, I'm talking and I have goosebumps. Já vám to musím říct a mám u toho husí kůži. The science today, dneska věda, is discovering objevuje, how important is to do what you do with all your heart. Jak nesmírně důležité je dělat to, co děláte celou vaší myslí. It will even help you to have better relationships in your family and your friends. To vám dokonce pomůže vytvořit lepší vztahy s vaší rodinou, s vašimi přáteli. It will help you to all kinds of mental illnesses. Pomůže vám to s celou řadou mentálních nemocí. It is unbelievable. Je to neuvěřitelné. Here I'm just gonna be for a little while. Já tady budu jenom krátce. I wish I would have a week. Ale přála bych si, abych měla týden. And tell you all the verses in the Bible how it's connected to the functioning of the brain. Celá řada biblických veršů je tak propojena s funkcí mozku. Everything that is pure, everything that is noble, everything that is good, if there is a good name in this and these things, think. Přemýšlejte o všem, co je čisté, dobré, co má dobrou pověst. You know the verse. Yes. It's how to heal the brain. A to je cesta, jak uzdravit mozek. One of the most amazing of discoveries in my life. Jeden z nejúžasnějších objevů mého života is to discover that this book je zjistit, že tato kniha is a book of physiology. Je knihou fyziologie. And it's intended to heal our brain. A její záměr je uzdravit náš mozek. It's intended to protect our brain. Má záměr náš mozek chránit. Do you want me to give you just one example? Chcete jeden příklad? There's a talk that I have, the physiology of the gospel, but this is not my talk, but I'll give you one example. Mám jednu přednášku, která se jmenuje Fyziologie evangelia, ale tu zrovna nemám teďka. Takže dám vám jenom krátký příklad. And the Bible says a little tiny little verse. Bible říká jeden kratěvčký verš. Don't go to bed mad. Right? What is that verse? Nechoďte spát naštvaní. Nenechte zapadat slunce na svém hněvu. Don't let the sun go down. Okay, but really translating is don't go to bed mad. Prostě takovou stručně řečeno, nechoďte do postele naštvaní. Do you want to see the physiology of this? Chcete vidět fyziologii toho? During the day, během dne, we are in the brain, everything is a low in short term memory. Máme všechno v krátkodobé paměti. We go to bed. Jdeme do postele. And we think that nothing happens at night time. A myslíme si, že v noci se nic neděje. The brain is working so much at night time. Jenže mozek
pracuje tak moc v noci. That's why it's important not to eat before you go to bed. Proto je tak důležité nejíst, než spát. The blood goes into digestion, but your brain needs blood. Protože when you go to bed, because of what's happening there. Když se najíme, tak krev jde do trávicích orgánů, ale my potřebujeme v mozku, když regenerujeme mozek během spánku. When you get mad, a když se cortisol, it will irrigate the brain. Tak, lots of cortisol. Do vašeho mozku se dostane hodně kortizolu a ten bude iritovat ten mozek. And you're mad and you go to bed. A vy jste naštvaný a jdete spát. In night time, v noci, all what had happened during the day, it gets stored. Se uskladňuje všechno to, co se stalo během dne. Then what's going to happen? Takže pak co se stane? The cortisol is going to go down. Kortisol se sníží. The memory is going to get stored. Paměť se bude regenerovat. I wake up in the morning. My se probudíme ráno. I feel better. A budeme se cítit líp. Am I better? A jsem na tom líp. Am I better? Otázka. Otázka je, jsem skutečně na tom líp? I'm worse than ever. Je to ve skutečnosti jsem na tom hůř než kdy jindy. Because resentment it got restored. Anger got restored. Protože hněv se mi tam uložil, výčitky se mi tam uložily. And stored resentment it brings a lot of mental illnesses. A když si tam uložíte různou nenávist nebo zármutek, tak to vám vlastně do budoucna ublíží. Is the worst enemy for marriage. A to je největším nepřítelem pro manželství. When I see a couple fighting, když vidím pár manželský, jak spolu for bojí, little things, kvůli maličkostem, those little things are not the problem. Maličkosti nejsou tím problémem. Why we react for little things? Proč reagujeme na malé věci? Because of resentment is stored. Protože my jsme si v sobě uchovali špatné vzpomínky. Sometimes the resentment is not towards my spouse. A někdy to nemusí být jenom vůči mému partnerovi. Sometimes the resentment is even when I was a kid. Někdy můžu mít takové ty pochybnosti nebo negativní myšlenky i z doby, kdy jsem byla malým dítětem. And when I'm older, I'm just ready to get mad. A už když vyrostu, tak mě to irituje k tomu, abych se právě na to naštvala. Sometimes the resentment entors myself because of guiltiness. A někdy mám takové negativní myšlenky kvůli mojí vlastní slabosti. Can you see and God say, just don't go to bed mad. A vidíte, jak úžasně nám Pán Bůh radí, když říká, ty musíš jít spát usmířený, nesmíš jít za hněvem. Everything that is said in this Bible, in this beautiful, amazing book. Všechno, co je řečeno v této úžasné knize, is to protecting ourselves. To je proto, aby nás Pán Bůh chránil. Is to restoring ourselves. Aby nás regeneroval, obnovil. What we need to understand, to, o čemu musíme porozumět, is that God created, je, že Bůh stvořil an amazing human being, úžasnou lidskou bytost, by his image, která je podle jeho obrazu. A human being, lidskou bytost, that we could not even understand how it looks like, kterou ani nedokážeme pochopit, jak vlastně vypadá. That's why Jesus had to come here to show us. Proto Ježíš musel přijít, aby nám ukázal ten originál. How it looks like. Jak to vypadá. How they sound. Jak to zní. How they behave. Jak se ten člověk chová. The way of talking. Způsob, jak hovoří. The way of reacting. Způsob, jak reaguje. He didn't come only to come and die for our sins. On nepřišel jenom, aby zemřel za naše hříchy. He came to show us what is the culture of heaven. On nám přišel ukázat, jak vypadá kultura nebe. If we are not that, pokud nejsme takoví, we're wounded. Tak jsme zraněni. That's what we need to understand. A tomu potřebujeme porozumět. And what we need to understand, a čemu musíme porozumět? The farther that I am from that, čím dál vzdálenější jsem od toho originálu, the more wounded
I am. Tím více jsem zraněný. The more noise I produce, čím více hluku způsobím, the more resentful, anger, impatient, you know, all these things that we have, depression, the more wrong things I have inside, tím víc výčitek, hněvu, deprese, tím víc zla u mě vevnitř bude. The more wounded I am. Tím víc zranění budu mít. The more complicated I am. Čím jsem komplikovanější. The more wounded I am. Tím jsem více zraněný. It is like my feet. Jakoby moje chodidla. Are made to walk. Byly stvořeny k tomu, abych chodila. That's a normal feet. To jsou normální chodidla. But if I'm walking like this. Ale pokud budu takhle kulhat. Something wrong with my feet. Tak něco je špatně s mýma nohama. If I cannot even walk. A pokud nemůžu ani chodit, something very wrong with my feet. Tak je s těma nohama úplně něco nepořád. That's what we need to understand. To musíme porozumět. The more incapable to love we are, čím méně schopnosti milovat máme, the more wounded we are. Tím jsme více zraněni. But look what happens. A co se děje? Instead of looking how wounded I am, místo abych se pořád dívala na to, jak jsem zraněná, our wound makes us blind. A protože ty naše rány nás zaslepují. And then I'm a very complicated person. Aha, já jsem velmi komplikovaný. Instead of seeing to myself, místo abych se dívala na sebe, I'm just looking out and blaming everything around me. Se dívám na druhé a začnu je odsuzovat za všechno špatné, co dělají oni. If you want to find out who you are, pokud chcete zjistit, kým jste, there is a formula. Je na to určitá formulace. A formula that I created for myself. A tu jsem si vytvořila sama pro sebe. Check yourself. Zkontroluj sám sebe. Of your reactions. Na tvých reakcí. When you disagree. Když nesouhlasíš. When somebody did something to you. Když někdo udělal něco tobě. When you are comfortable. Když se cítíš. When you don't like something. Když si něco when something was nechtěl. Very unjust. Když něco bylo velice nesprávné. In the middle of a crisis. Uprostřed nějaké krize. Check how you are reacting. Kontroluj svoje reakce. And you will find out who you are. A zjistíš, kým jsi. But we don't do that. A my to neděláme. We're concentrating on what's happened out of me. My se koncentrujeme na to, co se ze mě stane. If she comes and screams at me, kdyby přišla Olinka a začala na mě ječet, oh, I want to scream back. Tak já bych ječela na ní zpátku. Oh, I want to cry. No, what did you do to me? Podívejte se, co mi řekla. But you see, but the problem is her. A ten problém je ona. How am I reacting? Jak reaguju? The problem is me. Ne, ten problém je ve mně. Once that we understand that, jak my na tomu porozumíme, we're free. Tak jsme osvobozeni. And we're ready to grow. A jsme připraveni být. Because we're not justifying ourselves any longer. Protože už se neospravedlňujeme. In our restoration, it's in our hands of decision. Protože naše obnova je v našich rukou, v našich rozhodnutích. But look the beauty. A podívejte se na tu nádheru. God has given us His message. Pán Bůh nám dal jeho poselství. But He gave us His hand to help us. Ale dal nám jeho ruku, která nám pomáhá. The Holy Spirit to talk to us. Dal nám Ducha Svatého, který k nám hovoří. Can you see? Vidíte to? He didn't leave us alone. On nás nenechal. In this process of restoration. V tomto procesu obnovy. He is there watching us to give His hand to help us. On nás neustále pozoruje, aby nám podal svou pomocnou ruku. We just need to decide. My se jen potřebujeme rozhodnout. He cannot do that for us. On tohle jediné nemůže udělat za nás. And sometimes even we have to go to Him and say, God, help me to decide. A někdy dokonce musíme za ním jít a říct, Pane Bože, pomoct mi rozhodnout. And say, help me to open my eyes to see what I don't see in me. Otevři moje oči, ať vidím to, co já v sobě nevidím. Sometimes we are so wounded. Někdy jsme tak zraněni, that we're incapable to see what is wrong in us. Že ani nejsme schopni vidět, co je s námi špatné. And sometimes we're destroying the people around us and we cannot see that is our fault. A my někdy likvidujeme lidi kolem nás
A neuvědomujeme si, že to je naše vina. But when we understand that the problem is here and it's the brain, ale když pochopíme, že ten problém je tady, že to je náš mozek, and the things to heal the brains are the message of God, a že jediná cesta, jak mozek uzdravit, je Boží poselství, that the Holy Spirit is gonna talk to me, že Duch Svatý ke mně bude hovořit, and that God himself is gonna help me, a že Bůh samotný mě uchopí za ruku a bude mi pomáhat. The process. Začne neuvěřitelný proces uzdravení. From glory to glory. My půjdeme od slávy ke slávě. And that is our reasons to be here. A to je ten důvod, proč tady jsme. Look how beautiful this is. Jak je to nádherné, že? We are in this process as the son of daughters of his. My jsme v procesu vývoje synů a dcer Boží. And in that process, we are channels to help others. A v tom procesu máme, jsme takovým potrubím, které pomáhá druhým. It's just unbelievable lives. To je neuvěřitelný život. In the midst of problems. A přitom je uprostřed problémů. In the midst of injustice. Uprostřed nespravedlnosti. In the midst of crisis. Uprostřed krizí. We can't stand tall. My můžeme stát zpříbeně. Because that brain, protože ten mozek, when it's doing right in the midst of a process, pokud dělá v tom procesu něco správného, becomes better and stronger. On se posílí, on se zdokonalí. It's like the muscles of the legs. Je prostě jako svaly na nohou. If I'm jogging, pokud budu běhat, and preparing for Olympics, a budu se připravovat na olympiádu, I can be jogging and training. Tak můžu teda pořádně trénovat. But if I go on a hill, ale když začnu běhat nahoru, tak to bude daleko horší. But after the hill, ale po té hoře, my legs are so much stronger. Budu mít ty nohy daleko silnější. And when I go to a flat after that, a když začnu potom běhat na rovině, that's nothing. Tak to je jako vyplýtá. And if I go to a hill a lot of times, then when I see a hill, it's not a problem. A když budu často běhat do kopce, tak potom už ani to nebude problém. I remember one time, I have my brother, there was a runner. Můj bráška byl. He was a professional runner. Profesionální běžec. I have five brothers, I'm the only sister. Mám pět bráchů a já jsem jediná sestra. And all of us, we love to run. A každý z nás milujeme běhat. But this brother would wake up at like 4 in the morning and before school he would run for hours and he was amazing. A tenhle ten bráška, on stával ve 4 ráno a předtím, než šel do školy, tak běhal, bylo to úžasné. And one time we went to a mountain, all of us and some friends. A jednou jsme šli na hory ještě s dalšími přáteli. In Bolivia. V Bolívii. And we got lost. A my jsme se tam ztratili. We were exhausted. Byli jsme vyčerpaní. And we didn't know where to go. I mean, we were exhausted. A my jsme ani nevěděli, kam bychom měli jít. And a little far away we saw a little house. Trošku tam vzadu jsme viděli malý domeček. Only to think to go there, it was like painful. Jenom přemýšlet o tom, že bychom tam ještě měli dojít, to bylo. And my brother, there was a runner, he said, I'm going. A můj bráška řekl, tyko, tam se běhnu. And he went jogging, he came back jogging, and I said, the way it's there. A se potom přiběhl zpátky a říkal, jo, tam je cesta. No problem. Není problém. But you see? Ale vidíte? While we were sleeping, zatímco my jsme spali, he was training. On trénoval. In the time of need, a v době potřeby, he was ready, we were not. On byl připraven, ale my ne. And the Bible is clear when it says, Bible je tak jasná, když říká, in tribulations, ty vztahy, rejoice. A neustále se v nich radujeme. This morning, I was seeing a verse, and it says, it's in James. Jakubovi jsem dneska, I love to read the Bible. Dneska ráno četla tak nádherný verš. Yes. James 1, 2, 3 and 4. Jakub, kapitola 1, chapter 1, verse 3 and 4. Verš 3 až 4. Vždyť víte, že osvědčí-li se ve zkouškách vaše víra, povede to k vytrvalosti. A vytrvalost, ať je dovršena skutkem, abyste byli dokonalí a neporušení,
prostí všech nedostatků. Can you see? You will produce patience. Vidíte, ono to vytvoří vás. And patience will develop you for you not to. But I don't know how to translate. My husband was saying this morning. Vytvoří to ve vás trpělivost, tak jak dneska říkal manžel. While we going through tribulations. Proč procházíme zkouškami? What is happening to us from what we are here, but we are not where we want to be? What happened in this time? Co se nám děje, když jsme někde, nejsme tam, kde bychom měli být? Co se v tom čase děje? I wanna overcome addiction. Například chci zvítězit nad nějakou závislostí. Here I'm an addict. Here I wanna become a not addict. Jsem závislý, ale chci být svobodný. I wanna get a job, and here I don't have it, and I wanna get a job. Já nemám práci, ale chci ji získat. I want a solution in this and here I don't have solution and this is the solution. What I'm doing while this is happening? Například potřebuji nějaké řešení, já ho nemám, ono je tady, ale co mezi tím časem dělám? Co se děje? We need to protect our brain. Musíme chránit svůj mozek. From everything that is gonna hurt us. Před vším, co by nám ublížilo. We need to ask for the Spirit of God in us. Potřebujeme prosit od Ducha Božího v nás. And each day I have to do everything with all my heart and rejoicing in the Lord. A každý den musím to, co dělám, dělat celým srdcem a od toho se radovat v Pánu. It doesn't matter when I'm gonna get here or hear what I want. It doesn't matter. Nezáleží až tak na tom, kdy se dostanu k tomu cíli. It matters what are you doing while you're waiting for that. To, na čem záleží, je to, co děláte, když na to čekáte. We want a solution fast. My chceme rychlá řešení. If we have a marriage problem, we want that to be solved. Když máme problém, if we are sick, we want aby to vyřešilo. Když jsme nemocní, chceme být hnedka zdraví. If I have a problem with somebody, I just want to fix it. Když máme not forget it. S někým problém, chceme to vyřešit, nezapomenout na to. What are you doing while that is happening, that is painful? To je bolestivé. To, co děláme, mezi tím, než se najde to řešení. What are you doing while you feel pain? Co děláte během toho, když cítíte tu bolest? That is the time to protect the brain. To je právě čas, kdy musíme chránit svůj mozek. To ask for the Holy Spirit. A prosit o Ducha Svatého. To be patient. Aby jsme byli trpěliví. And just do everything that you're doing with all. A to, co děláme, aby jsme dělali s celým srdcem. It's starting for cleaning your house. Začíná to úklidu v našem domově. Everything perfect, nice. Kde je všechno dokonalé, excellent, čisté, krásné. When that time that you wanted comes, a když pak přijde ten čas, který jsme očekávali, you're ready to enjoy it. Tak si to užijete. That becomes a blessing. Tady opravdu získáte to požehnání. If you're not doing that, pokud to neděláme, you ruin yourself more. Tak se postupně likvidujeme. Not trusting, getting mad and without faith and demotivated and depressed and all the junk that we used to do always. Nedůvěřujeme, máme depresi, máme nepořádek v životě. If the time comes to get what you always wanted, tak potom, když přijde ten čas, kdy získáme to, co jsme vždycky chtěli, you don't enjoy it. To už ani nedokážete vážit. Nedokážete se z toho radovat, protože vevnitř jsme zničení. I know so many people. A já znám tolik lidí, that they have so much. Kteří mají toho tolik, they're incapable to enjoy it. Že ani nedokážou se z toho radovat. I know so many ladies with amazing, beautiful husbands, incapable to enjoy like them. Já znám tolik žen, které mají úžasné, nádherné manžely. Vůbec si toho neváží. Or the opposite. A jsou úplným opakem. Because we don't go every day protecting and being obedient and being humble and rejoicing in the Lord in midst of pain and problems and crisis.
Protože my každý den nechráníme ten svůj mozek, nejsme pokorní, neprosíme o Duchu Svatého, protože v krizích se nemodlíme. Because of that, when we have it, we don't enjoy it. Tak potom, když dostaneme ten cíl vytoužený, tak si ho ani nedokážeme vážit. Don't ever forget. Nikdy nezapomeňme. God is real. Bůh je skutečný. And God wants your transformation and your restoration. A on plánuje vaši obnovu. He allows problems. He allows tribulation. He allows all kinds of things, you know, for us to grow and get better. On dovoluje problémy, zkoušky a těžkosti proto, aby jsme rostli, zesílili, byli krásnějšími lidmi. When people come with big problems, když lidi přicházejí k větším problémům, I say, good, you are in a mountain now. Tak já říkám, let's do it. Dobrý, tak teďka jsme na horách a soustředíme se na výkon. I love to call myself a trainer. Já se tak někdy nazývám jako trenérka. Instead of a psychologist. Místo psychiatra nebo psycholog. A trainer believes in you. Protože váš trenér je coach, který ve vás důvěřuje. Is it? Let's go. Come on. Máme let's go. Se. You can do it. You can do it. Ty to zvládneš. And that's what it is. A o tom to je. And I know God and Jesus is seeing us like a trainers. A já vím, že Pán Bůh v Ježíši nad námi takhle bdí jako náš osobní coach. He believes in what he created. On věří v toho, koho stvořil. And he wants us to succeed here on earth. A on si přeje, aby jsme byli úspěšní tady na této zemi. Dear brothers and sisters, drazí bratři a sestry, we need to put in our brains the best that we can put. My potřebujeme nakrmit náš mozek tím nejlepší. Is starting with good thoughts. Začíná to dobrými myšlenkami. Become an expert of checking what you think. Staňte se experty na kontrolu o tom, o čem přemýšlíte. Thoughts. Protože myšlenky can restore your brain or can destroy your brain. Mohou buď to váš mozek regenerovat, anebo zlikvidovat. Thoughts are powerful. Myšlenky jsou mocné. You don't have idea. It guides your life. Nemáte ani představu, protože oni vedou celý náš život. Every single thing starts with a thought. Každá maličkost začíná myšlenku. My daughter is about to get married. Moje dcera se bude vdávat. Sometimes I think, what advice is that I can give her with all the experience that I have? A já si vždycky říkám, tak co by bylo tak nejmoudřejší jí dát z toho zkušeností, kterou už mám. Oni jeden druhého milují. I see them so happy together. Vidím, jak jsou šťastní spolu. And I think it's gonna become problem. A si říkám, tady bude problém. Is it where is the beginning? Kde je ten začátek? Where they can catch it? Where? How soon they can catch the problem? Jak blízko, jak brzo budou schopni ten problém uchopit? Because it will come. Protože on přijde. But sometimes we notice when it's too far gone. A někdy si toho všimneme, až už je to rozjeté příliš daleko. I came to the conclusion. Tak jsem přišla k závěru, that the beginning of the problem is thoughts. Že začátkem toho problému jsou myšlenky. They need to watch out for it. Musí kontrolovat své myšlenky. Because first comes the thought. Že nejprve přijde myšlenka. Then the thought becomes in a body language. Pak se ta myšlenka stane doslova vaší řečí těla. And then in the word that is gonna hurt the other person. A pak se je vyslovena slovem, který ublíží tomu člověku. And there's no end to that. It can become so amazingly bad. A pak už to nekončí. To se může zhoršovat a zhoršovat. But the beginning is the thought. A přitom začátek je? Sin it starts with a thought. Hřích začíná myšlenka. That's why you need to be careful. Proto musíme bdít. And the sooner you catch it. A čím rychleji to chytíme. And you replace it. A nahradíme to dobrou myšlenkou. Oh, the better off you are. Tak jste na tom líp. If you want to overcome addiction, overcome depression, or become all this a thing, the sooner you recognize the thought and you change it, the better off this brain is going to work and it's going to start creating new connections. Pokud chcete zvítězit nad nějakou závislostí, nějakým hříchem, tak jakmile přijde ta myšlenka, tak vy ji okamžitě detekujete. Zbavíte se ji, nahradíte ji správným zdravým návykem, správnou myšlenkou
a začne se ve vás vytvořit nový charakter. Then you be careful with your brain first with any thought and anything that comes through your senses. A musíte nejprve chránit všechny svoje cesty do mysli, všech vašich pět smyslů. And then you add songs. A pak si k tomu přidáte písně. Even if you are in crisis, if you feel bad, if you have problems, is to sing. I když jste v krizi, v problémech, necítíte se dobře, začněte zpívat. Love people. Milujte lidi. Even if your heart is in pain, just love people. That's a healing. I když vaše srdíčko cítí bolest, je zarmoucené, tak ty lidi milujte. Rejoice in the Lord. Radujte se v Pánu Ježíši. You see, your brain is going to capture that and say, oh, life is not that bad. And it's going to start creating beautiful chemistry there that is going to make you feel good. Víte, váš mozek si toho všimne a řekne si, je, ono se raduje, no tak dobrý, tak se jdeme radovat. Začne produkovat takové ty hormony, chemikálie a ty nás opravdu vnitřně promění, že budeme se cítit dobře. When the Bible says, rejoice in the Lord and give thanks always, it's not a religion, it's neurology. Když Bible říká, radujte se v Pánu vždycky, opět pravě, radujte se, to není náboženství, to je neuro, to je věda prostě, která se zabývá neurologií. That is the first law of neuroplasticity. Tedy to byl první zákon neuroplasticity. All the stimulation that is going to help the brain. Všechna ta stimulace, která mozku pomůže. Do I have time for three more? Yes, we just certainly. It won't take that long, the other ones. I'll make sure that... Ty další zákony už nebudou trvat tak dlouho. Okay, we talk about this. Use it or lose it. Dalším zákonem je, buď toto používej, nebo to ztratíš. I need some water. Potřebujeme nějakou vůbec. Now, we talked about the connections, right? Hovořili jsme o těch synapsích. Look. Here is all the connections with no value whatsoever. It's like a plate of spaghetti. You know when it gets a value? When we use it. Once that we use it, there is an electromagnetic force that is going to make that connection alive. Tam je elektromagnetické spojení, které to oživí. The more we use it, čím více to budeme používat, I'll tell you more. When you use it, když to použiješ, it's gonna get covered with myelin. It's like a something that is gonna cover that connection. It goes myelin, it's myelination. Tak to okay? Prostě bude tím myelinem povlečeno, takovým obalem. The more you use the same thing, is gonna be myelinating more and more. That means that what is gonna cover that connection is gonna be thicker. That means it's gonna be able to be permanent. Stable. It will be stable. That thing you will be able to do faster and without thinking. The more you do it, the more you do it. Čím častěji to děláme, tu věc. Tak to propojení se stane stabilnějším, protože ta myelinová vrstva na tom se stane silnější a silnější. Tady čteme, že rozvoj mozku organizuje a internalizuje nové informace v... That means you need to use it. Prostě, aby se to používali. There is two times in life that is explosion of connections ready to be used. Dvakrát v životě máme explozi propojení, která jsou nachystaná k použití. Look how beautiful God is. Podívejte se, jak krásný Bůh je. The first time is at birth. Poprvé je to při narození.
There are trillions of connections ready to be used. Tam máme triliony propojení, které jsou připraveny k použití. It, because that baby is gonna be exposed for the first time to the world. Protože to miminko poprvé bude najednou vystaveno světu. It's amazing how much they're learning everything. Úžasné, kolik oni se toho můžou naučit. Všechny možná You see, this is empty. Tam je to bílý, with information. A my to musíme naplnit informacemi. We don't pay attention to kids. We don't pay attention to babies. Nevšímáme miminek si taky moc nevšímáme. The baby is absorbing information even while it's sleeping. Ty miminka ani absorbují informace, i když spí. Ellen White said that you develop yourself until 3 years old. Ellen White říká, že největší rozvoj prochází do 3 let. That was a crazy thinking. To je nějaké bláznivé přemýšlení. Today science. Dneska věda. They say that up to 3 years old is where the most of the connections are made. To ale potvrzuje. A skutečně říká, almost finished until 6. Do 3 let jsou sformována všechna ta propojení a do 6 let je to uzavřeno. That's why my passion is to teach young mothers about the brain. Proto mám takovou vášeň, touhu učit mladé ženy, maminky. Because we don't pay attention to kids. Protože my si děti nějak skoro nevšímáme. And they're absorbing and that brain is being formed. A oni do toho mozku absorbují a jejich mozek se formuje. The other time of explosion is in teenage years. A další období takové exploze propojení je v období dospívání. But you see, in the beginning is when they need to confront for the first time the world, and in teenage years they're preparing themselves to go out in the world on themselves. Víte, že v době narození oni se připravují na život, ale v době dospívání oni se chystají na to, aby sami vyletěli a ten život zahájili. And these two times. The human being are geniuses. A v těchto dvou obdobích můžeme říct, že lidská bytost je geniální. They can learn languages, they can learn whatever they want. Naučí se jazyky, cokoliv, co chtějí. A kid can learn 5 languages at the same time. Dítě se může učit 5 jazyků naraz. I have my granddaughter. Mám jednu vnučku. And she's learning 3 languages. Ona se učí 3 jazyky. She talks to me in Spanish. Se mnou si povídáš. It turns to the mother and talks in English. Maminkou si povídáš. It's amazing. It just to je úžasný. Prostě se učí. Anyway, now, all of us were not teenagers anymore. You guys are an amazing brain. Use it. Vy už don't waste ten brain. Dospívající věk nemáme, ale vy jste v tom nejlepším období, kdy váš mozek je geniální. Takže to využijte. All of us were not teenagers anymore. No, my ostatní už to máme za sebou. That means it will take longer and it's harder. To znamená, že to je těžší a bude nám to trvat díl. But it is possible. Ale je to možné. Okay. But our problem. Ale náš problém. Is not that we are not teenagers anymore. Our problem is that we don't stimulate the brain. The older we get, the less stimulation for the brain. Není v tom, že už nejsme dospívající, ale je v tom, že my nestimulujeme ten mozek. Do you know when we start growing old, getting old, víte, in our brain? Kdy začne náš mozek stárnout? When do you think? What age? Kdy myslíte, v kolika letech? At that time when you stop using it. That's a good answer. To je dobrá odpověď. It's around in the 20s. Je to kolem 20. In the 20s. Can you imagine? And why? Because it's exactly what you said when we stop. Because in the 20s, we got a profession or we had a job and we have the same house, the same husband, the same wife, you know, and the same friend, the same country, the same. We don't move, the older we get, the less we do things, and that brain starts disappearing. Because the less you use, it starts cutting all the connections. We don't create the connections anymore. Protože v tom období od těch 20 do těch 30 se dokončuje vzdělání, dokončuje se naše práce, dokončuje se náš dům, naše rodina, všechno se stabilizuje a my už
ten mozek potom tak nezatěžujeme a proto tak nerozumíme. We need to use our brains. Learn another language, do different things, go different places. Don't do routine, because that will kill your brain. Potřebujeme ten mozek rozvíjet. Keep reading more things, learn more things, do, you know, constantly things. You know, and that will, your body will grow old, but your brain is going to be younger. You are really training me. Sorry. Takže čtěte knihy, choďte na kurzy, učte se nové věci a váš mozek bude neustále stimulován. That's the second law. To je druhý zákon. Third law. Two more and we're done. Třetí zákon. Ještě dva a budeme hotovi. Third law is competition. Je to soupeření. What do I mean by competition? Teď, co tím myslím, tím soupeření? The more you do one thing, čím více budete dělat jednu věc, the more that it will take over the rest. Tím více ona převládne nad těmi ostatními. That's the problem for Christians. A to je problém u křesťanů. And it's the saddest thing. A je to ta nejsmutnější věc. Because we do things like the world. Protože my děláme věci jako svět. But we are in church. Ale my jsme v církvi. And constantly we are playing the role in these two worlds. Two worlds. Okay. Yes. Že jsme hrajeme roli uprostřed dvou světů. You see, what is taking over? You becoming what? Co vítězí? Stáváme se kým? Who are you? Kdo jsme? Who is that person? Kdo je ta osoba? Is it Christian? Is it not? Can you see it? Je křesťan nebo není? This is a brain problem. To je problém. We don't understand. My tomu nerozumíme. You see, we're nothing. My nejsme nic. We're mediocre in everything that we do. We are mediocre. Mediocre. It's medium, not good, not very good. Not good, not bad, nothing. Jo, snažíme se zůstat na zlaté střední cestě ve všem, co děláme. You know, and that in the brain produces so insatisfaction, such a ugly feeling, you know, and then you feel like you're nothing. A potom náš mozek neprodukuje ty veselé hormony a my si říkáme, no, my jsme jenom nějaký průměr, vlastně nejsme ničím. There is no self-respect, there is no authority, there is no self-esteem, there is no freedom, there is nothing. It's like, I don't know how to say it's vomiting. Není tam sebehodnota, není tam nějaký vysoký cíl, nějaké vysoké poslání, prostě jsme vlažní, tak jak Ježíš říká, vyvrhnutě ze svých měst. They are very ugly life. A to je ohavný život. Because this brain, it's not really, doesn't know where to belong, because nothing is covering nothing. Protože ten mozek vlastně ani neví, kam patří. Nepokrývá určitý smysl, určité poslání. There are sad lives. Jsou smutné životy. Where we're playing these two games of being Christian, but really we're not doing anything like Christians. Hrajeme si na to, že jsme křesťané, ale ve skutečnosti neděláme nic jako křesťané. But in this law of changing and restoring, ale v tomto zákoně změny a obnovy, we need to define which world we want to be in. My si musíme jasně definovat, v kterém z těch dvou světů chci být. And when we make that decision, a když to rozhodnutí uděláme, that it will cover the rest, and that restoration is going to be possible. Can you see it? To nás vystřelí. Přikryje to všechno to zlé a najednou ta obnova je možná. Okay, I'm going to give you an example of something physical that happened to this man. Dám vám příklad něco skutečně fyzického, co se stalo tomuto člověku. Pavel Becerita. He was a specialist in all these things. This was a very academically successful person. Byl vysoce akademicky úspěšný vědec v této oblasti. And this person, his father had a stroke
And he was a professor, and his hobby it was to hike mountains. Jeho otec byl profesorem a měl hrozně rád chodit do hor. And he could no longer walk or talk. A najednou nemohl chodit ani mluvit. Dostal se His brother was a psychiatrist, and he was another kind of this kind of doctor. A jeho bratr byl psychiatr. And all the doctors sent him home and said, "There's nothing else we can do with you." A všichni ty doktoři ho poslali domů a řekli, no, pro vás už nemůžeme nic udělat. But the two brothers said, "Well, let's try. Maybe the kids they learn how to crawl first. Maybe we can teach them how to crawl and start from the beginning." A ti bratři si řekli, no co, malé děti, když se učí chodit, tak nejprve se plazí po kolenách. Tak pojďme ho učit aspoň to plazení. They put him against the wall and sustain him. Tak ho položili takhle proti té zdi, podpořili ho, crawling, aby mohl se plazit. And they start to helping him, you know, sustain him. A oni ho podporovali, aby mu to plazení trošku šlo. Okay. Yeah. And then he was trying a little bit more and more and more and more. A tak on to zkoušel trošičku víc a víc. Then after a while he was crawling all over the house. A po čase už se plazil po celém bytě. They put some kneecaps and gloves, and he would go outside even to play ball crawling. Dali mu chrániče a on už potom chodil po těch čtyřech i ven hrát si s balónem. To make this long story short, abych zkrátila ten dlouhý příběh, that man was able to talk and to walk again. Ten člověk na konci byl schopný znovu mluvit i znovu chodit. After many years, po mnoha letech, he died of a heart attack. Zemřel na he was old and infarkt a byl starý, už zemřel. But because they moved in a very scientific arena, protože se dostali ale do vědecké oblasti. Some friends said, "We want to study the brain of your dad." Tak někteří přátelé řekli, my bychom chtěli studovat mozek vašeho tatínka. In that time, they studied the brain cutting into layers. A tehdy se dělali ty tomografie, kdy se nasazal ten mozek na určité pláty. And he said, I cannot see that, but you can do it. That's my dad's brain. On řekl, já se na to nemůžu dívat, mozek mého tatínka, ale jestli chcete, tak to teda dělejte. Anyway, they did that. A oni to udělali. And they came running to him and said, "Paul, you need to come." A říkají, Pavle, přiběhli za ním, ty to you, musíš you need to see this. To musíš. This is unbelievable. To je neuvěřitelné. He went and he saw. Tak on šel a to co viděl? And they find out. Oni zjistili. That there was a massive problem here because of the stroke. Že jak měl tu mrtvičku, tak byla velká odspávka tady vzadu. That never God restore. Ta se nikdy neregenerovala. Ale udělal se nové. The brain created new pathways. A ten mozek si vytvořil úplně nová centra, nové propojení na to chození. Can you believe how possible the change is? Tak teď už věříte, jak všechno je možné. Každá what změna. God created is something even hard to believe. To, co Bůh stvořil v našem mozku, to je neuvěřitelné. That's why Ben Carson said, "Don't you dare say it's impossible." Proto Ben Carson říká, nikdy neříkejte, je to nemožné. What is the problem in your life? Jaký je problém v vašem životě? You can get restored. Může se obnovit, může se regenerovat. We can become more like angels. Můžeme se stát skoro jako anděle. But it has to be through a process. Ale je to proces. Then, stimulation, use it or lose it, competition, do it. And the last one. Takže ty kroky byly stimulace, potom tam je, když to nepoužíváš, tak to ztratíš. Co třetí bylo soupeření a to poslední je it's repetition. Opakování. Don't get and the father Paul Rita Bicarita, it was years of repetition. Otec Pavla Bicarity se zdokonalil, protože to neustále opakoval.
What is the difference between all these Olympic winners? Víte, jaký je rozdíl mezi všemi těmito olympijskými vítězi? In us. A námi? What's the difference? Jaký je rozdíl? Vytrvalost. They are practicing, repeating. Repetition. Ano, je to o tom. They think that Mozart. Mozart. Oni si myslí, že Mozart. He's a genius. To byl genius. He was in the piano since he was two. On už hrál na piano ve dvou letech. If I was the piano since I was too proud, I would be a genius by now. Když můj tačka by mi dal taky piano ve dvou letech, tak by byla určitě taky virtuóz. There's a book, I said, the talent code. Talent code. Jedna kniha se jmenuje Kód talentu. And it demonstrates how important repetition is. A to jenom podtrhuje, jak důležité to opakování je. We can learn and do things amazingly. Good things. And we will just put our hearts to it. A dělat ty věci úžasně, když k tomu jenom dáme své srdce. Our problem is to we give up too soon. Naším problémem je, že velmi brzy se vzdáme a říkáme, ne, tohle nezvládne. They made a study. Dělali studie. Alvaro Pasqualioni. Alvaro Pasqualioni. And it was a study that it was for 1 year, 5 days a week, 2 hours a day, 1 hour of homework. And Braille. What's that like? Braille. And the blind. Okay, the letters, yeah. Takže dělali studii na tom písmu pro slepé lidi. A dělali ji jeden rok, potom 5 dní v týdnu, pak 2 hodiny denně jako domácí úkol. That is what he called the Friday Monday study. Oni to nazvali studie pátek až pondělí. It was like this. A byla taková. They put, I told you that they don't need to open the brain to see it. Už jsem vám říkala, že dneska nepotřebujeme otevřít mozek, aby jsme viděli, co se v něm děje. It's a machine is transcranial magnetic stimulation. Máme takovou magnetickou stimulaci transkraniální. They put the machine there on Monday. A oni tu mašinku dali na tu hlavu v pondělí. And these people were learning Braille. For 5 days. A ty lidé se učili to písmo slepecké 5 dní. Friday, they check again. V pátek to znovu zkontrolovali. There was a lot of change in the brain. A viděli, že v mozku je hodně změny. That was good. Bylo to skvělé. Saturday, Sunday, no work. V sobotu a v neděli nepracovali. They check in on Monday. Zkontrolovali to v pondělí. Gone. Bylo to pryč. Gone. They did it again. Tak to začali znovu trénovat. Friday, big change. V pátek velká změna. Monday, gone. Pondělí, how long do you think it took to stay on Monday what it was on Friday? Jak dlouho si myslíte, že to trvalo, aby to v to pondělí zůstalo? A little change on Monday. How long it took? Malinkou změnu v pondělí. Víte, jak dlouho trvalo? 6 months. 6 měsíců. 6 months. You see, we give up too soon. Víte, my příliš brzy to vzdáváme. Now, how long do you think it takes for them that to become part of you that you will never forget? How long do you think it takes? Co si myslíte, jak dlouho to bude trvat, aby něco, co se učíte, se stalo vaší součástí, co už nikdy nezapomenete? Is part of you. Co bude vaší součástí? 10 years. 10 let. She says when there are emotions involved. When there are emotions involved? Mm-hmm. When there are emotions involved, when there's your heart involved, okay, it gets more in it. Okay, but be part of you, it's 10 years. Mm-hmm. Now, all this gets very discouraging. To může nás možná znala, myslím, jak ona říkala ještě o těch emocích, že když to je provázeno emocemi, je to samozřejmě ještě hlubější. Why I'm gonna try if it's gonna take 10 years? A my si říkáme, wow, proč bych to měl ještě zkoušet, když mi to bude trvat 10 let? But look the beauty. A podívejte se na tu nádheru.
When we in the process of restoration and transformation, když jsme v tom procesu obnovy a transformace, what it takes, to bude vyžadovat, is to be obedient, je abychom byli poslušní, to rejoice in the Lord, radovali se v Pánu, to do everything that God is telling me, dělali všechno to, co mi říká Pán, enjoy the process, a radovali se prostě toho procesu. That means doesn't matter if it takes 10 years or 100 years. That's the life that I have to have anyway. Na tom sice nezáleží, jestli to bude trvat 10 let nebo věčně. Can you see it? To je stejně ten život, který chci mít. Chápete? Look what Paul said. Paul. Proto podívejte, co říká Pavel. Said, I don't consider that I conquer. Já si nemyslím, že už jsem u cíle. But one thing I do. Ale já dělám jednu věc. Without looking back. Nedívám se. That means I don't look what I fail. Nedívám se na to, kdy jsem zklamal. I proceed. Ale běžím k cíli. But the next verse. A hned ten další verš říká. It says, but as the perfect. Ale až budu dokonalý. Wait a minute. Počkat. He just said that he didn't conquer. Now he's saying as the perfect. Ale když před chvilkou řekl, že ještě není dokonalý, a teď už říká, že jo. Look how beautiful. Podívejte, jak to je nádherné. He said, as the perfect. A tam říká, až budu u cíle. If we don't understand something. Pokud něčemu nerozumíme. He will show us. On nám to ukáže. That means. Když nebudeme něčemu rozumět. Today. To znamená, že dnes. If I'm obedient to God. Pokud budu poslušná Bohu. To God. Pokorná před ním. Tak jsem doplná. And if I make a mistake. A když udělám chybu. I don't look back. Nedívám se zpátky. I proceed. Jdu před. Can you see how beautiful? Vidíte, jak nádherný to je život. Why human beings? Proč lidské bytosti? It's so hard for human beings to understand this. Tohle tak těžko chápu. Satan doesn't want us to understand this. Satan nechce, aby jsme tomuto porozuměli. But we need to understand. Ale my potřebujeme porozumět. That being obedient. Že to, abych byla poslušná. It is not being a fanatic. To neznamená být fanatický. If in the obedience. Protože poslušnost. If in the obedience. Protože v poslušnosti. There is no love. Pokud tam není láska. There is no understanding. Pokud tam není porozumění. And there is no humbleness. Pokud tam není pokora. Another spirit is moving our process. Tak to bude jiný duch, který v tom procesu vede. But when in this process. Ale pokud v tom procesu. There is a humble heart. Je pokorné srdce. Process is beautiful. Ten proces je nádherný. In Malachi, I think it's Malachi, what's the other one? My language is in Micheas. Micah. It says, v Micheášovi čteme. One thing Jehovah is asking me. Jednu věc od tebe Bůh žádal. Just one thing. Jenom jednu věc. Be just. Buď spravedlivý. That means do good. Things. To znamená, dělej dobré věci. Love. Misericordia. Mercy. Mercy. Love, mercy. Miluj milosrdenství. God. Buď dobrý. And humble yourself in front of the Lord. A pokoř se před Bohem. Do good. Dělej dobro. Be merciful. Merciful. Buď milostivý. And be humble. Pokorně chod se svým Pánem. You see, when we do those things, když budeme dělat tyto věci, and we read constantly this book, constantly, a budeme trvale číst tuto knihu, He will talk to us. On k nám bude mluvit. God created this world. Bůh stvořil tento svět. He made it beautiful for us. Udělal ho pro nás krásný. He gave us everything to be the lords of this world. Dal nám všechno, abychom mohli být páni tohoto světa. But this world became very tough and ugly. A tento svět se stal velice tvrdým a ohavným. Too much pain. Je tu příliš mnoho bolesti. God knew. Bůh to věděl. That's why he gave us his book. Proto nám dal svou knihu. His manual. Jeho manuál. But this is not just manual. A to není jenom manuál. This is the word of the God of the universe. Toto je slovo
Boha vesmíru. Has a power transformation. Má moc proměny. That's why we need to read it. Proto je potřebujeme číst. Be obedient what we understand. Poslouchat to, čemu rozumíme. And enjoy the process. A radovat se v tom procesu proměny. That's it. To je všechno. That's the way that our brains get restored. A to je způsob, jak náš mozek je regenerován, obnoven. And we become those human beings that God created. A my se staneme těmi bytostmi, které Bůh zamýšlel. That he is gonna come, aby mohl přijít a vzít si nás k sobě. That is what it is. A o tom to je. God bless us all. Ať nám Pán Bůh všem žehná. Amen. Amen. Takže máte nějaké dotazy? Já teď pracuji s člověkem, který má Alzheimerovu chorobu už v třetím stádiu. I'm working with a patient who has the third and last stage of Alzheimer's disease. Samozřejmě se snažila číst mnoho věcí z internetu. I tried to read a lot of things from internet about různých knih. From different books. A zjistila jsem, že úplně nejvíc pomáhá, když my spolu děláme pobožnosti. And I found out that the most helpful thing is when we do worship together. A já už v podstatě 6 týdnů s ním každodenně děláme pobožnosti, třeba i 3x za den. And 6 weeks already we do worship 3 times a day. Nebo 2x, podle toho. Or sometimes 2 times a day. My modlíme se. And we pray. A ten člověk umí na spaměť Otčenáš, což si ještě pamatuje, občas mu musím pomoct. This person knows by heart the prayer of Our Father in Heaven. A jednu věc zajímavou, když jsem poprvé k němu přišla, časem mu zpívat písně. When I came for the first time naše písně, to him, and I started to sing Adventist song to him. Samozřejmě to jsou písně pomalé, co písně moje sestry. These are more slowly learned songs. Tak vůbec nereagoval. He was not reacting. Jak vůbec začala zpívat národní písně, but when I started to sing the national songs, tak se začala usmívat. He started to be smiling. Ale jak měl se přišla na ty písně, ta se duchovní, tak prostě nejevil známky, usínal. He was not paying attention, he was falling asleep. A postupem doby and as the time went, se stala úžasná věc. Interesting thing. Tady někteří lidé to slyšeli přes internet, že když jsem se s váma spojila, tak some to víte. Some people heard the experience by Skype conference. Ten člověk se mnou, já na kytaru doprovázím. This person with me, I'm playing guitar. On to ten zpěvník drží v ruce. He holds the songbook. A on normálně zpívá. And he is normally singing. To je úplně skutečné. A já jsem si právě v té chvíli uvědomila, and I realized, že prostě jsem vytváří nové spoje. That he is creating new synapses in his brain. Proto na začátku jsem se ptala na to, jestli jsou nové spoje. That's why I was asking at the beginning if these are new connections. Ale vlastně teď při tom konci se to potvrdilo, že vlastně to tak je, že jsem si šátu zkušila s tom mrtvici. With the brain as they did look at a tak jsem si, protože my víme, co Alzheimerova choroba je, že? And we know what Alzheimer is. Tak jsem se chtěla právě zeptat na jednu věc. I wanted to ask one thing. Je možné i obnovit mu takové spoje, jako které patří do normálního základní funkce, jako jo, života, jako chodit na stranu, jo. Is it possible with this patient prostě umývat si ruce, základní prostě věci, které patří zcela automaticky for the basic life habits, like going to toilet, wash your hands. Nebo utírat se, nebo ovalé stolici, nebo umývat si ruce, yeah. Jo. Hygiene. How old is he? Kolik mu je let? 75 měl právě před 75. Tři dny. 75 is it's a brain very tired. 75 ten mozek je velice už oslabený, unavený. What we know that the message of health, to co víme je, že to zdravotní poselství, it will help tremendously. Pomůže velice. At this point I don't know, I mean I really don't know, but in what we have seen and what is written, it's impossible to
restore Alzheimer's. At this age, toho, co jsme viděli, yes, v tomto věku je nemožné ten mozek obnovit. But what can help is to stop the fast deterioration. A co pomůže, je zastavit ten proces rychlé degenerace. And that the exercise, the air, the water, nutrition, all those things are powerful for Alzheimer's. Ať už je to voda, pohyb, výživa, všechny tyto věci jsou velice účinné pro Alzheimer's. When we have a program with my husband, but for many days. Když děláme programy s manželem, které trvají více dnů. We're able to show how the message of the gospel and the message of health. Tak tam představujeme, jak evangelium a zdravotní poselství. Is proven by science. Je vlastně potvrzené vědou. Of the healing for the body and the mind. Že přináší uzdravení mysli i tělo. It is unbelievable. The information that there is now. Ty informace, které dneska máme dostupné. There's not a way to get sick. Takže nemůžeme se úplně vyvarovat toho, abychom neonemocněli. No, and sometimes sickness is not just what we can see, but a lot of things of sickness we don't see it in the mind. Listen, God wants us to be sharp, to be wise, to be intelligent, to make decisions. To be light. Ne vždycky je nemoc to, co můžeme vidět. Někdy je to schované v mozku. Pán Bůh si přeje, aby jsme byli inteligentní, bystří, abychom přinášeli světlo. The saddest thing for me is when I see young people. A to, co je pro mě nejsmutnější, je, když znovu vidím lidi. Like with the eyes lost, you know, they're supposed to be so full of life. Kteří by měli být plný života a přitom ztratí svůj zrak. And the problem is all the things that they're putting in their brains. That's what it is. A problém je v tom, že stimulují ten mozek tím odpadkem. Any other question? Nějaké další otázky? Yes. Chci se zeptat na toxoplasmózu. Život je to otázka o toxoplasmózu. Our Czech doctors from Prague, they did a study that the disease from the cat's manure, I don't want to talk about that because it's not my area. It's not my area. I don't enter things that is not my area. I prefer not to. Takže se omlouvá, ale tohle to jsou otázky, které You could be. There's many things that we talk about in schizophrenia. The last thing that I read about schizophrenia is the life in the city. We develop a lot more schizophrenia than the life in the city. To poslední, co jsem četla o schizofrenii, život ve městě daleko více podporuje vznik schizofrenie. Another thing that I read about schizophrenia is that parents of little kids, when they receive a message that doesn't match, I explain it. You always say, I love you, okay, with my mouth, but with my body languages, I hate you, it's not matching. Stává se, že někdy jako rodiče něco jiného říkáme, něco jiného děláme. Můžeme říkat, miluji tě, a přitom to říct tak hrubě a zle, že to dítě ví, že... If that constant incongruency, it will really damage it. A pokud je takovýto rozpor v nás trvalý a to dítě to vidí, tak má daleko větší riziko schizofrenie. Our parents don't know how they did to us. About that many things that they did to us. You know? Naši rodiče si ani neuvědomují, jakým způsobem nám ublížili v mnoha ohledech. My se dětem nevěnujeme. It's amazing. Úžasný. But what is the good news? A dobrá zpráva jaká? What is the good news? No jaká je ta dobrá zpráva? Že máme. No matter what happened, we can get restored. Ať se stalo cokoliv, nám to regenerovat. Blaming. Takže přestaňme obvinovat. You know, stop blaming. Přestaň nám. Another question. Nějaká otázka další? Pastor. Tak poprosíme Norberta o mluvu.
That's me down. Yeah? Попать мне надо.